Divadlo Karla Henka Máchy v Litoměřicích uvedlo detektivní komedii Smrtelná vražda dramatika Davida Foleyho v podání pražského divadla Palác. Ve vtipném krimi příběhu plném překvapení a dramatických zvratů prožívá atraktivní modní návrhářka neuvěřitelnou noc se dvěma mladými muži, kteří se ocitnou v jejím bytě. Humor a napětí jsou zde namíchány ve správném poměru, tak jako dobrý manhattanský koktejl. Nenáhodou právě tam se příběh odehrává. V hlavních a jediných rolích mohli i litoměřiští diváci vidět Vandu Hübnerovou, Martina Písaříka a Michala Novotného. Je to hra pro tři lidi, takže tam máme všichni nějaký prostor a hraju Billyho. No, ale zase, protože to je trošku i detektivka, tak zase nemůžu toho prozradit tolik, ale každá ta postava není taková, jaká se zdá, odkrývají se tam nějaký tajemství a nakonec se ukáže, jmenuje se to Smrtelná vražda, tak, že se tam bude i vraždit, ale nikdy nikdo neví, kdo koho zrovna jako sejme, že jo. Hra je příběhem vdovy Kamil, která se ráda užívá s mladými muži na jednu noc. Jednou se ovšem do bytu pozve mladíka, který se s krátkým povyražením nechce smířit a Kamilin byt nehodlá opustit. Ta se snaží vyhrocenou situaci řešit přivoláním své ochranky a tím se roztáčí kolotoč emocí, vydírání a soukromý dramat. Kdyby to bylo furt jenom navážno, aby to lidi nebavilo, takže tam je i vlastně, protože to je tak absurdní ty situace, které se tam Vandě Hübnerové, kterou jsem nezmínil, vlastně, který se jí tam dějou, to je tak absurdní, že vlastně je to až jako komický, že se může něco takový dlouho stát. Takže je to vlastně komický, do toho by to mělo být chvilku mrazivý, ale furt je to s nadsázkou a s nadhledem, že to samozřejmě jako nemyslíme úplně vážně. Autor hry David Foley premiéroval Smrtelnou vraždu v roce 2007 a patří mezi jeho nejznámější a nejhranější hry. V roce 2008 získal za nejlepší hru nominaci na americkou cenu Edgara Allana Poea.